Tak super, že jste tady jdete na tu pračku. Já jdu na tu úpravu, ano. No. Dobrý den. Já jsem úplně včetně řízená, ona přestala fungovat, je úplně nová. Tak tady, tyjo, jestli Počkejte, tak já si to dokážete dokončím. spravit. No, budu doufat, no. Kolik jste z ní dala? 10 000. Vidíš, Maria, 10 000. Já si takhle otáhnu, si vyndám tady nějaký nářadí. Ale to já jdu na dovolenou, prostě potřebuju. Tam to nějak dokupy, ještě teďka během víkendu. Já si donesu ještě druhou tašku s nářadím, jo. No, super. Tak koukneme se, co to je za typ, jo. Počkejte, jak se... Takže nemáte o toho žádný papíry. To už nemám, tak ale já myslela, že to, že... Teď vidíte, že to je elektro, ta značka. Takže ty pračky jsou všechny stejné, jako... Já vím, že prostě to z té záruky už neuplatí. Používala jste to proti vodnímu kameni? No, to ne. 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 Možná, že máte vodní kámen, proto se vám neroztočí buben. No, tak jakoby umíte s tím něco udělat. No, umím, ale většinou bych tu pračku musel odvíct. Já to zkusím tady zapnout. Vodu máte puštěnou, takhle. A to když tak odvezte. Tohle zavřu. Ale to je hlavně cokoliv, ale ať funguje, prosím vás. Tady je program. Tohle zavřu. Nic. Svítí červeně. Toho manžel neříkal, jako, že do toho musíte dávat buď tu sodu, nebo něco proti vodnímu kameni? Vám neříkal manžel? Ale ten můj manžel je většině někde pryč a fakt vůbec neumí ani vyměnit žárovku. Aha. Ten prostě to tak leda nechá rozbitý Jako a odjede a nechá to zaměstnání má takový, jo? No, tváří se tak, no. Co dělá? Prodává snad v realitce nějaký domy. Máme dvě možnosti, buď tu pračku odvezu a budete bez pračky. Já si myslím, že tak dlouho. A nebo myslím, že lepší možnost pro vás by bylo koupit si novou pračku. To jako bez teba. Tahle sice není stará, ale podle mě je úplně tady z boku je zrezavělá. Jo, jenomže ale to je prostě jasný, jinak, ale bych potřebovala, aby mi někdo pomohl to teda, když tak nějak jako zlikvidovat. To není problém, to by naše firma udělala, protože pokud byste si koupila novou pračku u nás, jako v našem obchodě, nemyslím v servisu, tak dodání ty pračky plus odvoz starý a zapojení nový máte zdarma v ceně. No jo, no, jenomže víte co, jakoby tohle, to jsou zase naprosto nečekaný výdaje a jakoby tak, jo, teď, já myslím, že tak jo, za 1000, 2000 byste to dokázal spravit. To je to. I když si ji odvezu, tak oprava bude počkej, tak 3-4 tisíce a dneska za nějakých 8-10 tisíc sežnete docela hezkou novou pračku. No jo, jenomže víte co, já prostě potřebuju teďka vyprát, jedu... Teďka vyperete, to vám říkám rovnou. No, Buď si ještě dneska zítra kupte pračku, ale teďka to určitě nevyperete. No a třeba můžete mi teda poradit aspoň? Určitě ne tuhle značku. Doporučoval bych dražší, dneska jsou ekologické pračky, šetří energii, málo vody, všeho a rovnou to máte i sušičku. Samozřejmě za to dáte nějakých 12 000 až výše, počítejte. Ach jo. Nevím, je to na vás rozhodnutí. Buď tuhle odvezu, říkám, tak 2 týdny bude v servisu, anebo novou. Jo, tak to se manžela se zablázní. No, a on už mi tak vyčítal tu dovolenou, tak to asi budu muset zrušit tu dovolenou. Jako z důvod?
Že to stojí moc peněz. Poslouchejte mě, to mě moc nezajímá. To je váš problém, no mi řekněte, co s tou pračkou. Odvíz nebo chcete novou? No, tak novou, no, ale jakoby jestli tuhle teda můžete odvízt jako nějakého zlikvidovat teda. Až zaplatíte novou, samozřejmě. Jo. Ale pokud jsou peníze problém, tak to řekněte předem a možná bychom to mohli nějak vyřešit. A to teda opravdu nevím, jak byste mi tohle mohl pomoct vyřešit. Já bych vám možná mohl pomoct s těma penězma. Jako možná bych vám to mohla dát třeba jakoby z další výplaty, jestli, jo. Ne, poslouchejte. To nevím, Já bych vám mohl teďka nabídnout 100 euro. Jako a za co? Jako to úplně vážně. Co ze mě děláte srandu? Nedělám. Já bych vám mohl nabídnout 100 euro, koukejte. Já vám pomůžu. Co po mně jako budete chtít? Já bych chtěl, abyste mi... Jste vážný, Jo. Jako si Jako můžete si to nechat. Já bych... No tak povídejte teda. Že? Nebo Ale je... tak to jako já myslím, že jsem si sem objednala nějakou jako seriózní No, tak mě to firmu, prostě nechte jo. a jedu, jo. Byla to jenom nabídka, že bych vám jako... Jako více, a nebudete na ně šahat. Ne. To teda opravdu, to jste mě pobavil. A není to žert. Tyjo, Co tohle, to je jak z nějakého filmu, hele, tak. Co vy na to? Jako, a jak dlouho se na ně chcete koukat? Jenom mi takhle ukážete, to je všechno. No tak dobře. Ale jestli na mě potom šáhnete, Ne, bez mýho nebudu na vás dovolení, tak šáhat. začnu křičet a tady, Já budu na tady. vás třeba. Tak fajn.